Tak dobrý den všem. Vítám vás na jednání ustavujícího zastupitelstva města. Je nás přítomno 14, jestli jsem dobře počítal, jeden chybí. Omluvem, myslím si, takhle. Přistoupíme tedy k tomu podstatnému, a to je, že jako současný stále, chviličku ještě, starosta města, že konstatuji, že jednání tohoto zastupitelstva bylo řádně svoláno, aby se v souladu s paragrafem 91 zákona 128/2000 sbírky o obcích platném znění, musím to přečíst přesně, konalo do 15 dnů ode dne uplynutí lhůty pro podání návrhu soudu pro neplatnost voleb nebo hlasování, lhůta dne 7.10.2022 v 16 hodin. Žádný návrh v této věci podán nebyl. Informace podle paragrafu 93 odstavec 1 zákona o obcích byla na úřední desce městského úřadu Lipčice nad Vltavou zveřejněna souladu se zákonem po dobu nejméně 7 dní, a to od 7.10.2022 do 19.10.2022. Současně byla zveřejněna na elektronické úřední desce. Před zasedáním tohoto zastupitelstva bylo členům zastupitelstva města předáno nebo zasláno osvědčení o zvolení členem zastupitelstva obce dle paragrafu 53 zákona číslo 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstv obcí a o změně některých zákonů v platném znění. Přistoupíme ke složení slibu. Jestli mohu, ano. Bych jenom ráda, tím, že tady je velká část veřejnosti, bych ráda osvětlila, proč sestava Českého občanského spolku není zde přítomná v plné sestavě 7 zastupitelů. Bohužel se stalo to, co tak někdy život přináší. Tereza Nehasilová je nemocná, a to tak, že by bylo nepříjemné jak pro ní, tak pro všichni přítomné, kdyby zde byla, protože měla ráno vysokou horečku, a usoudili jsme, že z hlediska období, kdy ještě stále je tady s námi covid, tak není vhodné, aby byla přítomna zastupitelstva. Takže od rána probíhají poměrně bohaté diskuze o tom, jakým způsobem zvládnout dnešní ustavující zastupitelstvo. Diskutovali jsme i s kolegy z opozičních stran, a došli jsme k nějakému konsenzu, že nebudeme tlačit způsob přítomnosti Terezy, takže bude přítomna v reálném čase, ale ne fyzicky, a že tady si budeme promítat na zeď. A že jsme schopni se dohodnout a zvládnout dnešní zastupitelstvo tak, aby prostě proběhlo a byli jsme všichni tak nějak v klidu. Tak jenom to jsem chtěla navysvětlenou, protože tady Tereza není. Není to jenom, že by se na to vykašlala, lidově řečeno. Ale fakt není dobře. Děkuji. Děkuji. Takže přistoupíme ke složení slibu zastupitele. Já jako předsedající v souladu s paragrafem 69 odstavec zákona obcí vyzvu přítomné členy zastupitelstva ke složení slibu. Před složením slibu upozorním přítomné členy zastupitelstva, že odmítnutí složit slib nebo složení slibu s výhradou má za následek zánik mandátu, což je ve smyslu paragrafu 55 zákona 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstv obcí a o změně některých zákonů v platném znění. Tak, já vám teď přečtu slib zastupitele, který zní: slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města i občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. A my vyzveme zastupitele, aby se postavili. Já si myslím, že to bude jednoduše, že budu asi obíhat, než abyste se dostavili. Já budu obíhat vás, obědnout vás a budu to učit. Prostě. Akorát před podpisem musíte říct slovíčko slibu. Takže já slibuji. Takže, teď pan
Já slibuji. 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 Tak já také slibuji. Slibuji. Dodatečně a předpokládá, že bez výhrad. Nebo říká bez výhrad. Tak já konstatuji, že 14 zastupitelů přítomných složilo slib zastupitele a složili ho řádným způsobem bez výhrad. Přistoupíme k volbě pracovních orgánů zastupitelstva. Zapisovatel pan Bernard Dědič. Ověřovatele zápisu, takže vaše návrhy. Já navrhuji pana Milana Kyselicu. Další návrhy. Já paní Ptáčkovou. Budou ještě nějaké další návrhy? Nebudou. Takže kdo je pro to, aby ověřovateli zápisu stal se Milan Kyselica a paní Ptáčková? Kdo je pro? 14. Kdo je proti? Zdržel se nikdo. Návrhová komise. Vaše návrhy? Jan Menšík. Já navrhuji pana Peníška. Další návrhy nejsou. Takže kdo je pro to, aby komise návrhová pracovala v sestavě Jan Menšík a Vít Penížek? Kdo je to? 14. Proti? Zdržel se nikdo. Návrh programu jednání. Bod číslo 1. Bod číslo 1. Volba starosty a místostarosty. 1a. Určení počtu místostarostů, 1b. Určení, které funkce budou členové zastupitelstva vykonávat jako dlouhodobě uvolnění dle paragrafu 71 zákona o obcích, 1c. Určení způsobu volby starosty a místostarosty, 1d. Volba starosty, 1e. Volba místostarostů, bod číslo 2. Jednání. Volba rady města, 2a. Určení počtu členů rady města, 2b. Určení způsobu volby členů rady města, 2c. Volba členů rady města, bod číslo 3. Zřízení výboru zastupitelstva, a to finančního, kontrolního a výboru územního rozvoje a strategického plánování. 3a. Určení počtu finančního výboru, počtu členů finančního výboru, 3b. Určení počtu členů kontrolního výboru, 3c. Zřízení výboru územního rozvoje a strategického plánování a určení počtu jeho členů. 3d. Volba předsedy finančního výboru, 3e. Volba předsedy kontrolního výboru,
3F, volba předsedy výboru územního rozvoje a strategického plánování. 3G, volba členů finančního výboru. 3H, volba členů kontrolního výboru. 3I, volba členů výboru územního rozvoje a strategického plánování. Bod číslo 4, rozhodnutí o odměnách za výkon funkci neuvolněných členů zastupitelstva dle paragrafu 71 zákona o obcích. Bod číslo 5, volba určeného člena zastupitelstva pro pořizování územně plánovací dokumentace. A za 6. bod různé. Nějaké návrhy na doplnění? Já jenom jako pro upřesnění, že teda jste zapracovali to doplnění, které jsme posílali, není potřeba teda navrhovat doplnění programu jednání. Kdo je pro přijetí přečteného, navrženého programu jednání? 14. Proti, zdržel se nikdo. Takže program byl v tomto znění přijat a přistoupíme k bodu číslo 1, volba starosty a místostarosty. Takže čekám vaše návrhy. Jsme v bodě 1A. Ano. Volba počtu místostarostů. Já teda navrhuji za Lidický občanský spolek a společně pro Lidčice, že navrhujeme počet místostarostů 2. Dobře. Tak a já si dovolím, jestli je otevřená diskuze tady k tomu bodu, tak se teď dovolím zeptat tady v tom bodu na několik otázek. První to otázkou je, proč dva místostarostové, když doposud byl místostarosta vždy jenom jeden. A z dalších materiálů vyplývá samozřejmě i nějaká pracovní kapacita těch dvou místostarostů. Kdyby již ten okamžik už zajímalo jenom vůbec teda ten počet těch dvou místostarostů, z čeho zešel, jaká bude pracovní náplň těch místostarostů, jak bude rozdělena, jakou mají kvalifikační odbornost pro tu náplň, kterou tedy mají vykonávat. Ale to se ptáte vlastně v předstihu, protože ještě... Já se ptám v předstihu, ale samozřejmě už tady rozhodujeme o tom počtu. Jasně. A myslím si, že v ten okamžik už je to navádějící vědět tyhle záležitosti, jestli skutečně můžeme hlasovat pro to, aby byly dva místostarostové, nebo třeba aby byl místostarosta pouze jeden. Tak jestli můžu, nebo tak, my jsme vycházeli z toho, že je potřeba v tom novém funkčním období se snažit o získání velkého množství financí z jiných zdrojů než městský rozpočet. Takže předpokládáme, že jeden z místostarostů se bude aktivně věnovat dotačním příležitostem a nebudeme odkázáni pouze na vyhledávání příležitostí prostřednictvím nějakých outsourcovaných firem, budeme se tomu věnovat aktivně sami. Samozřejmě za podpory i zvnějška, ale předpokládáme, že ty dotační příležitosti si bude místostarosta hlídat také sám. To je jedna věc. Druhá věc je, že je potřeba dotáhnout spoustu projektů, které jsou rozpracované, které se třeba nepodařilo nastartovat i v této současné době, takže předpokládáme, že se bude muset řešit minimálně Věrný dvůr, bude se řešit mateřská školka. Současná situace celospolečenská nahrává tomu, že je potřeba se zabývat velmi intenzivně energetickou situací, jak pro městské budovy, tak i poradenství pro obce. A rádi bychom se v širší míře věnovali i životnímu prostředí, to znamená hospodaření s vodou, i celkově ochraně přírody, která je v okolí města, protože kultivace toho prostředí. Další okruh, který je potřeba se věnovat, je zdejší základní škola, kde všichni víme, že máme pověřeného pana ředitele a sami jste to známili, že je předpoklad pro vedení konkurzu. Takže i tohle je otázka, která je potřeba intenzivně řešit. V tom případě, myslím si, že většina z toho už tady zazněla. Já jsem přesvědčen o tom, že je tu práce, kterou je potřeba dělat, je poměrně hodně. Myslím si, že už to vytížení stávající sestavy města ukazovalo, že není od věci, aby se to vytížení rozložilo třeba na víc lidí, to by si měl negativně, ale ono je to hodně. Myslím si, že nás čeká spousta věcí, jak co se týká rozpočtu, tak zejména rozvojových projektů a z tohohle pohledu
mi vychází dva lidi jako místostarostové optimální počet pro vedení města o velikosti Lučic. Ještě doplním, že mluvíme o neuvolněných starostech. Nicméně, ještě promiň, jeden z těch místostarostů počítá s tím, že opravdu se té práci bude věnovat 4 dny v týdnu. Takže bude fyzicky přítomen i zde na úřadě a tu práci bude vykonávat, kde bude vidět. Druhý z místostarostů? Prosím? Druhý z místostarostů, když jeden bude 4 dny v týdnu? A druhý podle potřeby. Předpokládám ten 5. den v týdnu, ale samozřejmě je důležitý věnovat se městu pořád. To není o tom jednou dnu. Takže když se podíváme teda vlastně na ty odměny, které jsou potom navrhované, asi teda to vlastně odpovídá i teda té pracovní kapacitě, tak je to víceméně teda téměř celý další pracovní úvazek. Jakoby uvolněného místostarosty. Tak. Když se podíváte na částku, kterou chcete vynaložit na ty dva místostarosty, která teda odpovídá výši téměř 51 tisíc, těch neuvolněných, tak funkce uvolněného starosty, uvolněného místostarosty by byla 58 tisíc, takže tam jenom už je rozdíl nějakých 7 tisíc. Je to tady výrazný nárůst těch finančních prostředků. Nicméně je to ještě sociální zdravotní věci, pokud mluvíš o uvolněných lidech, kteří o tom nepočítají. Dobrá, ale je to prostě, jakoby, takže kapacitně budu počítat s tím, že to je teda vlastně jeden celý vlastně 4 plus 1, když to takhle jde. Jirka správně nadřekl, je to oblast sociální péče, protože třeba záležitost pečovatelské služby v současné době vyžaduje taky poměrně velkou změnu, která vychází ze zákonných opatření a bude potřeba se tomu intenzivně věnovat. Takže i to je další věc, která bude vlastně v městě jednoho z místostarostů, která se bude vzít. Víme už nějaké rozložení tedy, co bude dělat první místostarosta, co bude dělat druhý místostarosta, co bude dělat starosta obci. Města. Ale město i obce. Máme. Můžeme to slyšet? Ale není to ještě definitivní. Tak já myslím, že to je věc, která, nebo tak, dobře. Jak jistě víš, tohle učuje rada. Tak, právě. Ale myslím, že to bez pochyby do těch nadcházících let s nějakým předpokladem a že nějaké ideje asi o to máte a nebudete to určovat někde na první radě. Ne, myslím, že vše jasně bylo stanovené, to jsou dva místostarostové. Já si domnívám, že ty dva místostarostové jsou stanoveny trošku jiným způsobem, než říkáte, že ten důvod je nějaký prostě politický obchod, aby ta koalice vaše fungovala, protože ten původní předpoklad byl jiný, jenom s jedním místostarostou, ale tak to je vaše interní záležitost v tomhle ohledu. Takže jestli můžu poprosit tady konkrétně teda i náplnění. Není to, neberte to jako definitivní věc, jako nebudou tam všechny ty oblasti vyjmenované, může vypadnout. Starosta bude mít na starosti především investiční záležitosti, veřejné zakázky, územní plánování, protože máme před sebou dokončení nového územního plánu. S tím souvisí strategický plán, který je potřeba pravidelně aktualizovat a přizpůsobovat aktuálním požadavkům. Zatím první místo starosta má školství, životní prostředí, já to nevidím. Pardon. To přečtu, teda byste věřili, to máme připravené. Jste říkali, že to bude ještě. Ale to jsem vlastně řekla správně. Tak a druhý místo starosta má na starosti. Takže školství a životní prostředí, druhý místo starosta. A Tereze jsem teda sebrala strategický plán, ale ono to souvisí s tím územním plánem. Druhý místo starosta má na starosti komunikace, znamená Lipčické noviny a veškeré výstupy na internet a informování veřejnosti, ale i v rámci zastupitelů, podporu podnikání a energetiku, která zahrnuje poměrně široký okruh. Nicméně je to část, která je rámcová, není to definitivní, takže na první radě se ze zápisu dozvíte potom to přesné rozčlenění, které teďka je. Jednu z těch velkých balíků, který jste říkala, že je nutná, aby tam byly zřízení ty dva místostarostové a nikde se to u toho ani jedno neobjevilo, jsou ty dotační příležitosti. Kdo bude mít tady na starosti dotační příležitosti? Takže to bylo nakonec starosti. Takže škrtá místostarostové. Ale ono se to prolíná. Jo, protože máte, starosta to musí zastřešovat, protože vždycky je ten hlavní.
podle toho, která oblast bude přičleněna místostarostovi, tak takovou tu dotační příležitost si spravuje. To je prostě z logiky věci. Když bude někdo zaměřen na životní prostředí, tak se bude věnovat těm dotačním příležitostem ze životního prostředí. Takže nebude jakoby někdo, kdo by měl na starosti, já vyhledávám všechny dotační tituly a pak to předávám tím, kteří jsou vlastně k tomu, jakoby mají tu svoji odbornost. Je to, že teda každý si za sebe hledá ty dotační tituly k té své problematice? Já si myslím, že teď už mluvíš o fungování města a o velmi podrobných věcech, které jsou samozřejmě připraveny, ale které vyplynou i z toho, jak si to učíme v rámci rady, respektive jak si to vedení města učí v rámci rady. Já předpokládám, že to, na co se ta otázka tady týká, tak je asi i náklady na rozvoj na fungování zastupitelstva, které jsou stejné v tomhle modelu. Já se ptám, aby jsem jako pochopil teda ty kapacity, které jsou teda plánované. Uvolněná starostka, dva neuvolnění místostarostové, které dělají kapacitou další vlastně uvolněné místo. Jo? Takže o to mi jde, abych pochopil, jestli ta náplň za mě pochopil, jestli ta náplň je teda jako odpovídající nebo není odpovídající, se skutečně potřeba další jakoby plný zvazek. Když to tak řeknu na tom ale místě. Stejně to bude tak, že my tady, ať tady řekneme cokoliv, tak pokud za náma potom ta práce nebude vidět, tak si myslím, že pak je adekvátní to rozporovat, že teda to místo není správně. Teďka je nějaký plán, kterýmu se budeme věnovat a můžeme si za půl roku, za rok říct, jestli to byla pravda nebo nebyla. Ale to mně přijde jako fér. Je to teda dobře, ale už to teda stojí to město třeba milion. Ale možná bych sem já uvítal přístup, vyzkoušíme to s polovičním úvazkem jednoho místostarosty, a když nám ta kapacita nebude stačit a nebudeme tu práci stíhat, tak požádáme zastupitelstvo o rozšíření těchto funkcí, a buď ať úvazkem, nebo teda třeba toho druhého místostarostu. Mně v tenhle okamžik mě tenhle konzervativnější přístup přišel hodnější. Ale může se stát, že díky tomu konzervativnímu přístupu, který jste měli vlastně nastavený teďka, tak vlastně některé dotační příležitosti utečou třeba. To protože to samozřejmě nebude věc názoru. Jo? Já si takže myslím, že my jdeme tou cestou jako preventivní, abychom předešli těm případným časovým kolizím a říkáme, budeme se tomu věnovat naplno a budeme se snažit využívat vše na maximum. Je to teda i záležitost, že si budete třeba sami psát ty dotační žádosti? Prosím. Že budete sami zpracovat ty dotační žádosti? Nebo je to spíš to vyhledávání? Vyhledávání, myslím si, že to není role jako starosty nebo místo starosti psát ty žádosti. Musí je zastřešovat, že to, co se tam do toho napíše, tak je v pořádku. Nicméně budeme aktivně využívat práci odborných komisí rady města, ve kterých budou zastoupeni lidé, kteří odborně budou zdatní s přehledem. Já myslím, že sám ví, že není standardní, aby se člověk svou tu žádost psal sám, kde do ní samozřejmě napíše všechny vstupy, ale musí ji zasvětit někdo, kdo to dělá 24 hodiny denně jako svůj eko. Ale to nemůže být člověk, který dělá ještě další věci, to skutečně musí být expert na to, jak se ta žádost píše. Ty jako místostarosta ostatně si taky psal žádosti tak, aby byly formálně, nebo respektive aby byly obsahově správní a formální správnost musí zajistit člověk, který tomu rozumí a věnuje se tomu furt. Jasný, ne, já jenom zase si tomu zvýšení kapacity pracovní, tak jestli uvažujete prostě třeba tímhle s tím svým, aby se ta náplň tý práce zaplnila, ale třeba tímhle s tím nějaký jednodušší žádosti, jednodušší dotační titul. Máme v týmu opravdu odborníky, kteří se dotačním příležitostem věnují, pracují s nimi, takže věřím, že tuto podporu budeme a budeme vědět. Já si můžu vložit do diskuze, tak jde o to, proč dva místostarosty, protože všechny volební subjekty, když jsme psali a zveřejnili naše volební programy, tak tam bylo spoustu plánů, spoustu cílů a spoustu věcí, které se mají v tom příštím volebním období nebo v tom současném volebním období naplnit, bylo to od všech subjektů, dost často to byly nějaký průnik. A pokud se podíváme na ty programy, co všechno chceme naplnit, tak je to výrazně víc, než co se plánovalo na předchozí volební období a sami dobře víte nejlépe, že se ne všechno stihlo dotáhnout. Tím pádem my předpokládáme, že část toho bylo kvůli tomu, že jste byli přetíženi, nestihli jste to odpracovat tak, jak se mělo odpracovat, tím pádem se ty projekty neudělali nebo nestihli dotáhnout. Proto chceme navýšit kapacitu na městském úřadě těma místostarostama, aby se ty projekty reálně podařilo dotáhnout tak, jak jsme je všichni, a znovu říkám, dost často je v těch volebních programech průnik na těch akcích, které by se měly udělat, tak aby se podařilo dotáhnout. Myslím si, že
je potřeba prostě tady přidat a proto nabíráme toho dalšího místostarostu navíc a budou dělat vlastně jeden plný úvazek, aby se to stihlo, aby se zvýšila ta kapacita toho úřadu, aby se stihlo udělat víc projektů pro to město. Dobře. Můžu ještě jenom technickou poznámku, asi spíš pro veřejnost bylo dobrý, kdy se teď neuvolnění místostarosta, že mu zůstávají svá civilní povolání a má to nad rámec teda práce k tomu, což je důležitý říct, ne každý si tohle může jako dovolit. Tak jenom jako technická poznámka, ne každý asi ví. Jasně, uvolněný je tedy zaměstnaný, jako zaměstnaný na úřadě, dělá jenom to neuvolněný. V okamžiku, kdy pracuju 4 dny v týdnu teda pro město, tak už je to na hranici, dobře, můžu mít nějaké zaměstnání jednodenní, ale už je to velice komplikované. Nevím, jestli by, jako, jestli pak není účelnější případně rozložení třeba 3+2 nebo něco takovýhle. To už nechtěl. Nechávám to samozřejmě na vás, já tady s tím shodáním nesouhlasím, myslím, že to bude širší shoda tady, že na to prostě máme jiný, že na to máme jiný názor. Jestli k tomu nebude další diskuze. Já bych se teda zeptal, když na to máte jiný názor a myslíte si, že nejsou potřeba dva místostarostové, stačí jeden místostarosta na ty poloviční úvazek, jak to říkáte, což je zhruba rozsah toho, co jste měli vy doteďka. Myslíte si, že jste opravdu jako stíhali teďka za ty poslední roky všecko tak, jak jste si naplánovali, že jste to stíhali? Já myslím, že velký část je. A proč potom se teda některý ty projekty nepodařilo dotáhnout? Pochopíte sami. Ale nebylo to tím, že byste to nestíhali. Není to, že byste dostatek času. Není to, že by se nestíhalo. Uvidíte, že procesní záležitosti, zajistit stavební povolení, že jsou to záležitosti, které prostě trvají dlouho. A je to, já bych řekl, že to je velká část toho důvodu, proč k tomu prostě nedošlo. Tak naplním těch projektů. Vycházíme z toho, že tady máme vlastně dva bývalé místostarosty, kteří měli podobnou náplň a prostě z tohohle toho jsme vycházeli. Pojďme dál diskutovat k této věci, jestli máme další. Jestli teda nebude k tomu další diskuze a blížíme se okamžiku, kdy bude teda probíhat hlasování, tak bych teda tady rád pronesl jakési prohlášení. My jsme, jak už tady zaznělo, se dostali tedy do situace, že ty poměry v koalici a opozici jsou napjaté, je to 8-7. Paní Nehasilová teda upadla do stavu nemocných a nemůže se zúčastnit současného zastupitelstva. My jsme se v rámci Liběhradu, Triangulu i TOP 09 teda dohodli, že nechceme nějakým způsobem torpédovat to první ustavující zastupitelstvo, tak, aby nedošlo k volbě starosty, místostarostů, rady města a těch důležitých výborů, které jsou teda důležité pro fungování. A že teda minimalistickým způsobem podpoříme tyhle ty volby, aby to nové vedení mohlo být dnes ustanoveno. Takže přestože je tady na opozici třeba celková shoda, že nechceme dva místostarosty, tak teda jeden z nás bude hlasovat vždy pro to, aby tato usnesení teda byla přijata a byla přijata teda podle vašeho návrhu. Není to náš názor, nesouzníme s tím, ale rozhodli jsme se tedy, jak říká Karel Schwarzenberg, někdy v politice je důležité spolknout žábu, tak ten černý Petr té žáby padl na mě, tak že tady vždycky teda spolknu tu žábu a to usnesení tedy s vámi až velmi nerad prohlasuji. Tak já si toho velmi cením, že tomu takhle přistupujete a děkuju za to. Tak, můžeme přistoupit tedy k hlasování. Bod číslo 1, přečtu vám návrh usnesení. Usnesení 1a. Zastupitelstvo města souhlasí s tím, že budou voleni dva místostarostové. Tak, kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Takže to bude 7+1, 8. Kdo je proti? Proti je teda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Souhlasí to? Zdržel se? Asi nikdo. A napíše se vždycky plus. Tak. Přistoupíme k bodu 1, ale 1b, a to je určení, které funkce budou členové zastupitelstva vykonávat jako dlouhodobě uvolnění dle paragrafu 71 zákona o obcích. Tak, otevírám téma.
Tak jestli mohu, tak bych asi byla pro, abychom drželi zvyklost, která tady byla po předchozí funkční období a aby volba byla, aby... Aby byly místo starostové neuvolnění a starosta uvolnění. Přeskočila bod. Jasně. Tak. Diskuze. Není žádná, to je jasné. Já přečtu návrh usnesení k bodu 1b. Zastupitelstvo města souhlasí s tím, že bude starosta pro výkon funkce mohu být uvolněn a první a druhý místo starosta budou neuvolněni. Kdo je pro přijetí usnesení? 7-8. Kdo je proti? 6. Zdržel se. Bod 1c. Určení způsobu volby starosty a místostarosty. Já jako předsedající navrhuji, aby volba starosty a místostarostů byla volbou veřejnou. Tak, v této věci sluší se diskutovat, jestli máte k tomu... Asi panuje shoda. Panuje shoda. Takže... Usnesení k 1c. Zastupitelstvo města souhlasí s tím, že volba starosty a místo starostů, tady je chyba, bude provedena veřejným hlasováním. Kdo je pro přijetí usnesení? Tak moment, to už není 8, 1, 2, takže všichni. Kdo je proti, musím doplnit hlasování. Držel se, kdo? Tak, přistoupíme k bodu 1d, volba starosty. Já bych vás požádal z pléna o návrhy na pozici, na obsazení pozice starosty. Pan Menčík. Já bych chtěl navrhnout paní Zeleškova. Další návrhy z pléna. Tak, asi nebudou, předpokládám. Teda, jestli byste mi okamžik se mohl zeptat, pokládám, že samozřejmě tu kandidatu přijímáte a budete o tu funkci usilovat. Známe další dva členy vašeho týmu, to je paní Hasilová jako první místostarostka, pan Jiří Sochov jako druhý místostarostka. Neznáme zbývající část vašeho týmu. Mohla byste nám ji prozradit tenhle ten okamžik? Jistě, tak dalším radním je navrhován Lukáš Kučera a Honza Menčík. Tak, k diskuzi ještě někdo? Žádná diskuze. Přečtu vám tedy návrh usnesení k 1d. Zastupitelstvo města schvaluje volby starosty města, kterým se stává inženýrka Petra Panešková, bydliště Lipčice nad Vltavou. Na Radosti 460. Na Radosti 416 a 466. 466 a ještě tady mám takovou, no ale tady. To je potom dobře. Dobře. Záři. Já nechám o tomto bodu hlasovat. Kdo je pro přijetí, aby starostkou města se stala paní Žilka Petra Pelešková? Takže to je zase 8. Tak, kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 6. Zdržel se. Konstatuji, že starostkou města stala se inženýrka Petra Pelešková. Myslím, že na tomto místě se sluší opravdu poděkovat za váš přístup, jak jste dneska pojali to naše oslabení. A vážím si toho a beru to jako signál, že se možná poměry ve zdejším zastupitelstvu a v Lipčicích trošku mění. Že stojí za to spolu se bavit, mluvit, vysvětlovat a slibuju, že teda v tomhle budu pokračovat a dělat všechno pro to, abychom se pokud možno
co nejširší míře vždycky dohodli. Že kvůli bude někdo chybět. Ne! Tak, my přistoupíme k bodu 1e, volba místo starostka. Ne, to předmírá paní za vás starostka, ten jednání. Promiňte, to už jsem tak nacvičen, že... Já jestli v tenhle okamžik ještě taky můžu, samozřejmě vám blahopřeji ke zvolení vás. Vyběhrát asi ostatní opoziční zastupitelé, přeju vám mnoho úspěchů v práci, nejenom samozřejmě vám, ale i celému vašemu týmu. Myslím si ale v tenhle okamžik, že také patří říct velké poděkování panu odstupujícímu starostovi Pavlu Bartošovi, který pro město ve té funkci pracoval 4 volební období. Na některých věcech se možná neshodneme, že to město mohlo být řízeno jinak, že ta práce mohla být dělána jinak. Ale já jsem osobně skutečně přesvědčen, že Pavel Bartoš dělal svou práci na maximum, tak jak nejlépe cítil, zodpovědně, a že skutečně městu Lipčice nad Vltavou věnoval 16 let svému života. A za to mu chci tady jménem, věřím, že snad i všech občanů, poděkovat, že to město posunul dál. Takže Pavle, děkuji. Já bych to byl... Velmi si vážím těch slov, děkuji vám a řekl bych jenom to, a není to falešně skromné, jenom jsme navazovali na práci předchozích zastupitelstv. Děkuji. Máte slovo. Tak. Mluv to mojí lehkou nervozitu, musím se to taky naučit. Takže přistoupíme k bodu 1e, volba místostarostů. A já s dovolením tedy navrhuji na funkci prvního místostarosty města Jindřichu Terezu Nehaselovou a na funkci druhého místostarosty bakaláře Jiřího Sochora. Já si myslím, že budeme teda hlasovat o obou těch obvodů jedna dohromady. Ne, bude to zvlášť, ale jenom dáme tomu jako podbod, asi to označíme jedna E. Tak jestli k tomu chcete něco někdo říct, diskutovat, nebo jestli můžeme přistoupit k volbě. Myslím, že tady asi ty věci zazněly, že už jsme se ptali právě v tom bodu vlastně počtu těch místostarostů. Tady jste nám teda nastínila to rozdělení teda těch kompetencí. Nevím, jestli 4 v týdnu školství a životní prostředí je. To je ale prostě. Ta naše interní tabulka, kterou to rozdělujeme, má asi 20 řádků. Akorát jsme nechtěli vyjmenovat kompletní tabulku, která vzala víc na 1 a 4, takže určitě pracujeme s částečnými informacemi. Prosím? Takže pracujeme s částečnými informacemi. Tak pracujeme s částečnými informacemi. Ještě nejsou ani zvolení tím místo starostové, tak ještě nechceme říct, jak by je to napevno. Takže nám bude dodána kompletní kompetence určitě. Potom v radě města třeba. Děkujeme. Mohu přečíst teda usnesení. Zastupitelstvo schvaluje volbu prvního místostarosty s funkcí statutárního zástupce starosty, kterým se stává inženýrka Tereza Nehaselová pod viničkou a adresu dodáme potom dodatečně. Kdo je pro? 8. Kdo je proti? 6. Zdržel se? Nikdo. A druhé podusnesení. Zastupitelstvo schvaluje volbu druhého místostarosty, kterým se stává bakalář Jiří Sochor, Tržní ulice, číslo doplníme. Kdo je pro? 8. Kdo je proti? 6. A zdržel se? Nikdo. Přistoupíme k bodu 2, volba rady města. V bodě 2a musíme určit počet členů rady města. Vzhledem tomu, že členů zastupitelstva je 15, zákon o obcích říká, že více jak třetina členů zastupitelstva nemůže být tvořena radou. To znamená, že maximální počet je 5, což je zároveň minimální počet členů rady, takže navrhuji, aby počet členů rady zůstal zachován jako doposud a navrhuji číslo 5.
počet té diskuze. Takže můžeme hlasovat. Přečtu usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s tím, že rada města bude mít 5 členů. Ne pro teda. Takže všichni 14. Proti. Držel se. Bod 2b. Určení způsobu volby členů rady města. Navrhuji, aby volba členů rady byla veřejná. Souhlasíte? Můžeme hlasovat, nebo chcete diskutovat? Tak, kdo je pro, aby zastupitelstvo města souhlasí s tím, že volba rady města bude provedena veřejným hlasováním? Kdo je pro? 14. Proti? Držel se. Bod 2c. Volba členů rady města. Navrhuji, aby dalšími členy rady města byl inženýr Lukáš Kučera a magistr Jan Menčík. Musím se vás zeptat také, jestli chcete o nich hlasovat jmenovitě, nebo jestli budeme hlasovat dohromady jako odbor. Můžeme dohromady, nemáte s tím potíž. Ale můžeme, ano. Okamžik teda vstoupit do diskuze. Jeden z vašich volebních slibů nebo proklamací bylo, že místo v radě také nabídnete opozici. Chtěl bych se zeptat, už jim vím, že bylo nabídnuto teda jednou opozičním subjektu. Aha. Z jakého důvodu jste to neudělali i ostatním opozičním subjektům a jestli tedy myslíte, že když jste to nabídli pouze jednomu, jestli jste naplnili tento volební slib? My jsme ten slib mysleli opravdu vážně, když jsme ho zveřejnili. A proto jsme také navrhli, nebo ten návrh dali skupinu Triangle, protože jsme je vnímali jako novou skupinu lidí, která je nezatížena současnou situací v Lepčicích. A jednali jsme poměrně dlouho, myslím, že týden, a nakonec vlastně ta jednání nevedla k tomu, aby Triangle tu pozici v radě přijal. Kdyby byla situace těsně před volbami malinko jiná, než jaká vyostřená byla ke konci kampaně, kdy ze strany, bohužel teda musím říct, pana bývalého starosty byly poměrně velké výpady vůči nám, tak by možná ta nabídka směřovala i dál, ale bohužel jsem se nedovedla představit, že bychom mohli spolupracovat po té, co prostě jsme si o nás přečetli, že to bylo velmi vyhrocené. Takže to bylo možná pro nás hořké, že jsme tomu slibu nedostáli úplně do všech konců, ale říkám to popravdě, tak jak jsem to jako vnímala. Tu nabídku směrem k Triangle jsme mysleli upřímně a způsobem mě mrzelo, že nakonec ji nevyužili. Ale chápu to, že prostě jsou zastupitelstvo nový a potřebují se zorientovat a seznámit se s tou agendou. A vlastně tak mohla i ta nabídka třeba vůči topce, která teda vás je otočila. My jsme otočili nějak, si myslím, takže tahle ta nabídka vůči Liberadu asi nemůže směřovat na nás. Hmm. A my jsme tu nabídku od vás dostali. Já vím. A my jsme se prostě rozhodli nakonec, že to bývalé vedení prostě pro nás asi by to nedávalo tím způsobem smysl, abychom, když vlastně jsme furt proti vám šli, tak abychom nakonec s vámi byli v radě. Takže i kdyby vlastně Pavel Bartoš neutočil ne, tak to nebylo, tím to bylo, tím tak jsme se teď dozvěděli, že bychom stejně tu nabídku v té radě města nedostali. A vlastně z toho na mě teda vyplývá, že jste si řekli, no, tak takový tý opozici nový, tý to dáme, ale tý skutečný opozici si předchozí období, tak s nima se tedy bavit nebudeme. Za mě je ten váš slib nesplněný, já věřím tomu, že ty ostatní volební sliby budete plnit mnohem lepším způsobem, než jste se pustili tady do toho prvního. Dobře. To já chci taky se k tomu přidat, že vlastně jste se rozhodli, což je vaše jakoby rozhodnutí, ale který moc nekoresponduje s tím, co jste předtím proklamovali ve svým nějakým jakoby pohlášení. Takže v pohodě, já s tím nemám problém, nebo respektive ani nemůžu mít problém.
ale nesedějí mi tam ty, co se říkalo na začátku, pak se to najednou změnilo volbama, že jo, a už s tím, co bylo potom. Ono se to nezměnilo volbama, ono se to změnilo právě časově v tom... Časově to bylo v tom jako volbách, před a po. Ne, v čase po volbách to vyjednává. Tak já doufám, že ta další spolupráce prostě prokáže, že bez ohledu na to, jestli někdo v radě je nebo není, takže máme ochotu prostě na těch věcech pracovat společně a dát tu širší shodu. Takže tak. Dobré. Tak jestli můžeme přistoupit hlasování. Dohodli jsme se, že budeme hlasovat o celku, o těch dvou jménech, nebudeme hlasovat samostatně. Takže zastupitelstvo schvaluje volbu členů rady města, kterými se stávají inženýr Lukáš Kučera a magistr Jan Menčík. To jsme schválili. Zastupitelstvo schvaluje automaticky. Tady se říká dodat další. A místo starostové jsou automaticky. Můžeme to tam vyjmenovat, ale... Ne, ty jsou automaticky. A nebo můžeme tam přidat dalších členů rady města. Zastupitelstvo schvaluje volbu zbývajících členů rady města. Kterými se stávají inženýr Lukáš Kučera a magistr Jan Menčík. Kdo je pro? 8. Proti? 6. A zdržel se? Já bych se rád. Tak, přistoupíme k třetímu bodu, kterým je zřízení výboru zastupitelstva, finančního výboru, kontrolního výboru a výboru nového výboru územního rozvoje a strategického plánování. V bodě 3a určení počtu členů finančního výboru. Navrhuji, aby finanční výbor pracoval v počtu 7 členů. Dovolím si k tomu krátké zdůvodnění, vzhledem k tomu, že v zastupitelstvu je aktuálně 5 volebních subjektů, a protože jsme přesvědčeni, že každý volební subjekt má mít ve výboru zastupitelstva svého zástupce, ale zároveň finanční výbor je natolik důležitý výbor zastupitelstva a tak důležitý pro fungování města, že je celkem logické, aby ta vládnoucí koalice v něm měla většinu, tak proto je ten výbor navržen jako 7členný, kdy my jako koalice budeme mít 4 členy a vám jsme nabídli po jednom zástupci, takže proto těch 7, to je jenom jako zdůvodnění. Myslím, že za nás, my s tím teda souhlasíme, hlavně z toho důvodu, že v té minulosti, když tam došlo k nějakému onemocnění a k těmhle těm věcem, což se stalo, tak potom ten výbor byl nekompletní nějakou dobu a určitě pro ty lidi to bylo mnohem náročnější, souhlasím. Tak jestli můžeme přistoupit hlasování, jestli víc tomu nemáte. Tak čtu usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s tím, že finanční výbor bude pracovat v počtu 7 členů. Pardon. Kdo je pro? 14. Kdo je proti? Zdržel se. Tak, teď musíme určit v bodě 3b počet členů kontrolního výboru. Navrhuji, aby kontrolní výbor pracoval v počtu 5 členů. Je zde podobná logika jako u finančního výboru. Každý zástupce volebních subjektů má svého zástupce a protože v opozici jsou 3 volební subjekty, takže jsme nabídli opozici z logiky věci a demokratických principů, aby kontrolní výbor spravovali si oni. A takže ta většina je zajištěna těmi 3 členy. Takže jestli souhlasíte s tímto počtem nebo něco k tomu máte jiného, můžeme hlasovat tedy. Zastupitelstvo města souhlasí s tím, že kontrolní výbor bude pracovat v počtu 5 členů. Kdo je pro? 14. Proti? Zdržel se.
Teď máme na pořadě zřízení nového výboru, který doposud zastupitelstvo, v poslední době zastupitelstvo nebyl. Je to zřízení výboru územního rozvoje a strategického plánování a zároveň určíme počet jeho členů. V těch materiálech, co jsem vám zasílala, máte stručné zdůvodnění, proč se domníváme, že je podobný výbor potřeba. V podstatě navazujeme na předchozí funkční období, kdy zhruba v první polovině fungoval výbor rozvoje města, měl se věnovat územnímu plánování a rozvojovým aktivitám na území města, spolupráci s developery, nastavování pravidel a různých takových věcí. A my k tomuto výboru připojujeme ještě tu strategickou část, kdy v minulém funkční období existovala strategická komise, ale domníváme se, že je to natolik související věc s tím územním plánováním a s územním rozvojem, že je vhodné, aby to bylo vtěleno do jednoho výboru a ta náplň tomu odpovídá. Protože zase podobně jako finanční výbor jsme přesvědčeni, že by tam vládnoucí koalice měla mít většinu, takže opět navrhuji, aby tento výbor měl 7 členů s tím, že koalice bude mít zástupce počtu 4 členů a ostatní volební subjekty po jednom počtu 3. Tak jestli k tomu něco máte, chcete se zeptat? Já tady jenom dodám, jsme měli tadyhle v rámci teda opozičního zastupitelů diskuzi tady k tomu bodu, stejně tak potom jako k bodu číslo 5, jestli se nepletu, který je teda volba učeného zastupitelstva. Byl tam názor, abychom to dnešní zastupitelstvo udělali to vlastně zákonem minimalistické, když to tak řeknu, aby jsme teda udělali starostku místo starosty na členy rady a teda dva výbory, které jsou daný zákonem, jak toho kontrolního, tak teda toho finančního. Myslím si, že na ten začátek té práce budete mít stejně dost a to, že by se tyhle ten výbor a určitě by se pověření zastupitel k územnímu plánu odsunulo za nějakých 6-7 týdnů, kdy bude další zastupitelstvo, nás bez pochyby čeká, takže by se vůbec nic nestalo. Nakonec jsme se tedy dohodli, že podpoříme i teda tyhle ty body. Za mě to, co bylo předtím, bylo se skřípěním zubů, tohle je s dvojnásobným skřípěním zubů. Dvě žáby, hnedka, tak. Já teda, jestli můžu, tak jestli se tam spíš, jakoby, proč to nepovažujete ten výbor za dobrý nápad? Já si myslím, že v minulosti spoustu těch věcí se ukázalo jako ne zcela funkčních, nakonec ani z té strategické komise jako nic nevypadlo. Je to váš záměr, vaše volba, že to chcete řešit tyhle ty záležitosti formou výboru, ne třeba nějakých komisí nebo nějakých jiných záležitostí, s kterými se to bez toho obešlo. To vše. Tak někdo k tomu dalšího nemáte? Tak, usnesení. Zastupitelstvo města zřizuje výbor územního rozvoje a strategického plánování a souhlasí s tím, že bude výbor pracovat v počtu 7 členů. Kdo je pro? 14. Proti? Zdržel se někdo. Tak, v dalším bodě 3D, volba předsedy finančního výboru. Navrhuji, aby funkci předsedy finančního výboru vykonával inženýr Lukáš Kučera. Chcete k tomu někdo něco říct? Přistoupíme k hlasování. Zastupitelstvo města jmenuje předsedou finančního výboru inženýra Lukáše Kučeru. Kdo je pro? 14. Proti? Zdržel se někdo. Volba předsedy kontrolního výboru. Tady asi poprosím vás, jestli sdělíte teda, co jste ze svého středu vybrali. My navrhujeme pana bývalého předsedu kontrolního výboru, pana Lukáše Reko. Nějaký protinávrh? Ne. Tak, mohu číst usnesení? Zastupitelstvo města jmenuje předsedou kontrolního výboru pana Lukáše Reichla. Kdo je pro? 14. Proti? Držel se. Někdo. Bod 3F. Volba předsedy výboru územního rozvoje a strategického plánování. Kdo
Tak já se toho budu teda, aby to nevypadalo, tak já bych chtěl navrhnout předsedou tohoto výboru paní starostku Petru Pališkovou. Takže v zápisu se nám bude mít, teda, že to nenazvuje pan místostarosta, ale nenazvuje to menší. Starosta zaspal. Zaspal. Už takhle na začátku zaspal, a to je špatný znamení teda. Pozor na to, pozor na tak to. Tak se zamyslel. Nespat. Zamyslel. Nějaká diskuse? Tak čtu usnesení. Zastupitelstvo města jmenuje předsedou výboru územního rozvoje a strategického plánu inženýrku Petru Paleškovou. Kdo je pro? 14. Proti? Zdržel se. Tak, v dalším bodě 3G, volba členů finančního výboru. Navrhuji za Liptický občanský spolek los inženýrku Renatu Baslovou a inženýrku Blanku Pospíšilovou. Do finančního výboru navrhuji Tomáše Chrta. A poprosím. Navrhuji Vládní Vrátu. Moment ještě. Vláj navrhuje. Vláďa Vráda. Ladislav. Já navrhuji za Libera pana Peníška. A za zdržení Triangra. No, osobou Gintu. Takže pan Vitek navrhuje jako... Ho nikdo neměl. Jsem nezaspal. Já si můžu technickou, bude se dotýkat všech těch výborů. Jestli to máme, to usnesení zastupitelstva města zřizuje finanční výbor ve složení. Tak by to bylo, že by to mělo 6 osob. Já si myslím, no, bývá to tak, že prostě se předseda jmenuje zvlášť a členové jsou taky... Já tomu rozumím, mi to nevadí, ale pak by to nemělo znít takhle, protože takhle my hlasujeme o tom, že finanční výbor má toto složení. Ani neříkáme to složení a předseda. Včetně předseda. Já vím, že to automaticky, ale to usnesení říká něco jiného. Čistě formálně za to, když to jako přičtu. Je to takhle podle nějaké metodiky. Hele, když myslíte něco lepšího. No tak tady jsou členové a pak je předseda. Předseda už je zvolený. No předseda je, jasně. Ten počet, který jste navrhli, by měl být teda 6. Jdeme hlasovat. 6 plus předseda a členové. Předseda a členové. Výbor se skládá z předsedy a členů toho výboru. Já to rozumím, ale předseda je také člen. Jestli to tady předchozí léta a zastupitelstvo zafungovalo s těmito usneseními, novátorství, přijďte s novátorství na hodanskosti na dalších zastupitelstvích a věřte, že vždy to staré pravidlo funguje. Takže bez předsedy budeme číst složení. Předsedu máme. Tak já přečtu teda usnesení, tak mě kontrolujte, jestli jsem jména řekla správně. Mm-hmm. Zastupitelstvo města zřizuje finanční výbor ve složení. Inženýrka Renata Baslová, inženýrka Blanka Pospíšilová, inženýr Tomáš Hrd, Vladislav Nábel, Ginter Bittengl a Vít. Abych vám neřekla ty tituly. To je dneska jde bez titulu. My jsme říkali, že bez titulu. Přece dohodli bez titulu tady. Tak, peníže, omlouvám se teda. Asi bych to nedala všechny. Asi přišel jenom se smoc, já se něco nechám vymazat. Tak, kdo je pro? 14. Proti? Držel se. Volba členů kontrolního výboru. Navrhuji, aby v kontrolním výboru pracoval pan Jan Dobeš. Navrhuji Roland Mádlo. A poprosím o vaše návrhy. Já navrhuji Zuzanu Cejvkovou. Většinou od nás, ale to bývalá šanka. Za združení Triangle Jan Marván. Jiří. Já bych napsala i Jan. Jiří. Jak jsem odpovědět Cipková přesně? Zuzana. Zuzana. Jestli se dohodneme, zase budeme hlasovat o skupině. O skupině, jednoznačně určitě.
Takže čtu usnesení. Zastupitelstvo města zřizuje kontrolní výbor ve složení. Jan Dobeš, Roland Mádlo, Zuzana Cejpková a Jiří Marván. Kdo je pro? 14. Proti? Držel se někdo. Volba členů výboru územního rozvoje a strategického plánování. Navrhuji do tohoto výboru Tomáše Lysého. Já navrhuji Ilonu Krtovou a Jakuba Semiána. Poprosím. My navrhujeme pana Pavla Bartoše. No. Za triangel pan Josef Rous. Já jsem pardon, to nestačil zapsat, to ještě jednou. Pan Sochor navrhuje pana Semiána a Ilona Krtová. Další navrhuje Pavel Bartoš za Libihrad. Navrhuje Hudo, ho navrhuje. Libihrad, víte? Pan Peníšek. Pan Peníšek, jo. Pan Peníšek. Bartoš. Další návrh. Za triangle by jsem byl Josef Rous. A za TOP 09 navrhuju Jiří Lajna. Tak, zase budeme hlasovat o celku. Ano. Bez zna. Tak čtu usnesení. Zastupitelstvo města zřizuje výbor územního rozvoje a strategického plánování ve složení. Tomáš Lysý, inženýrka Hrtová, inženýr Semián, inženýr Lajn, Josef Rous a inženýr Bartoš. Kdo je pro? 14. Proti? Držel se? Nikdo. Dostáváme se k bodu 4, kterým je rozhodnutí o odměnách za výkon funkcí neuvolněných členů zastupitelstva. To usnesení je poměrně dlouhé, je tam mnoho čísel, máte ho ale před sebou, tak část jsme toho diskutovali už v tom úvodním hlasování o dvou místostarostech, částky byly zmíněné. Tam je asi pro vás možná nejvíc problematická ta částka neuvolněného prvního místostarosty, kdy navrhujeme částku v maximální výši, tak jak je určená nařízením vlády. Nicméně opíráme to o to, co bylo sděleno, že je předpoklad plného zapojení 4 dnů v týdnu a proto navrhujeme tyto výši. Druhý místostarosta, nevím, jestli to chce Jiří něco říct. Děkuji. Druhý místostarosta za sebe dodává, že navržená výše odpovídá odměně, kterou bral František Lysý plus mzdová inflace. Je to částka s příběhem. Já bych tady, jestli můžu teda k tomu. Zase, je to pro nás, jak už to tady zaznělo, nepřijatelný z důvodu těch pro nás jakoby vysokých kapacit. Chápeme teda, že jdete u toho prvního místostarosty, nebo první místostarostky jdete na tu maximální hranici teda neuvolněného člena zastupitelstva, v případě místostarosty velikosti naší obce, takže to je to maximum 35 795 korun, 4 dny práce, dobrá. A pak je tady teda jeden den práce a ten je ohodnocený 15 000. Když si to takhle spočítám, tak by paní Hasilová měla mít 74 000. Ne, já si dobře vím, že takhle to nefunguje. Je to nepoměrný. V pohodě. Jenom zase jako upozorněme na to, že se nám ty částky prostě zdají vysoké a ty částky tady z toho důvodu prostě nepodpočíme. Celé. Nemusíme se myslím kolem toho nějak jako zdaleka točit. Já jenom zmíním, když jsi zmínil tady v Lysého, ale už je hodně velká historie, tak tam byly místo starostové, které měli polovičku. Fungovali prostě. Polovička či nějakých 7? František Lysý tenkrát jeho odměna byla 5 000, tohle ta částka je plus mzdová. To je radši. Tak nějaké protinávrhy? Já jenom ještě se zeptám, ty 4 dny v týdnu první místo starostka bude pracovat tady, nebo to bude? Bude tady. Bude tady. Tak je to myšleno a ještě teda k tomu, co bylo řečeno jako k Jiřímu, že jeden den, kdy to bylo
trošičku jako licence, kterou jsme vytvořili na začátku, ale Jiří sám říkal, že jak bude potřeba, jo, takže je to tak, jo. Doufám, že to nebude jako zastupitelství. Tak jenom pro úplnost, aby byly sděleny všechny částky, které jsou v tom usnesení, tak já ho teda asi přečtu celé, aby i přítomní slyšeli, o co se jedná. Jestli ještě můžu asi obecně říct, že jsou nějaké částky, které jsou vlastně dané tadyhle nařízením vlády, ano. A ten návrh jde vlastně na ty maximální částky. Ano. Je to tak? Ano. No určitě v případě členů rady, ale v případě členů výboru a předsedů výboru nikoli. Tak to jenom zrekapituluji, že člen rady města má navrhovanou odměnu 7954 korun, předseda výboru 2000 korun, předseda komise 1500 korun, člen výboru 1000 korun, člen komise 500 korun. Člen zastupitelstva 1989 korun, neuvolněný první místostarosta 35795 a neuvolněný druhý místostarosta 14900. V případě souběhu funkce neuvolněného člena zastupitelstva a jakékoliv jiné funkce se odměna za výkon funkce zastupitele sčítá. To je rozdíl oproti té předchozí praxi, kdy se sčítala tato částka pouze u členů rady, a v případě neuvolněných zastupitelů se brala ta vyšší částka při souběhu funkcí. Můžu mít ještě dotaz, Petro, prosím tě, ty jsi v tom materiálu poslala, potom to usnesení jako pokračovalo a ono to bylo škrtlý. No, já jsem to tam nechala, aby byla vidět ten rozdíl. Jo, to jenom, aby jsme to tam měli. Takže v tom... To škrtnutí neplatí. Nebo tam je to vypuštěné, já nevím, co mám. No právě, že já jsem to škrtnutí... Ne, jako odstranila a zbylo to tam, takže je potřeba to škrtnout, protože kdybych to tam bylo záměrně nechané, aby bylo vidět ta změna. Takže potom teda následuje v případě souběhu výkonu více funkcí, uvolnění členů zastupitelstva, takhle odstaveček, tak to se škrtá teda v tom usnesení. To bude to lepší. Takový ten druhý odstaveček v tom usnesení se celý škrtne. Já se to chci přečíst. Tak jestli ještě chcete k tomu něco si říct. Tak já přečtu usnesení. Já teda jestli můžu, protože jste říkali, jestli nesouhlasíte, jakoby, tak jestli vám jde jenom o nějaký konkrétní částky nebo se všema částkama. Jsou to ty místostarostové. Čistě místostarostové. Vyklání návrhy na ty místostarostové. Jo. Zase šetříme něco na těch odměnách pro černý výbor. To nevím, jestli je to nejvhodnější. To si taky, protože potom víte, že ty práce v těch výborech a v těch komisích je jako relativně náročná. Za komise přidáváme. Za výbory vydáváme komise a výbory odměníme stejně. A mění se to v tom, že vlastně ta odměna dříve byla za účast na jednání. Ta je teďka nastavena tak, že je v podstatě stejným způsobem jako u zastupitelů vlastně jako počítána měsíčně. S tím, že vycházíme z takové premisy, že to, že někdo se nemůže zúčastnit jednání, neznamená, že v té komisi nebo ve výboru nepracuje. Ale doposud to bylo tak, že vlastně jenom podle prezenční listiny, jestli ten člověk tam byl přítomen nebo nebyl, vlastně měl nárok na nějakou odměnu. Takže když se někdo pravidelně bude omlouvat, tak pořád bude dostat peníze. Bude, tohle to bude ošetřeno v jednacích řádech. Samozřejmě s tímhle tím počítáme, že bude žádoucí a bude to vlastně na bedrech předsedy výboru nebo komise, aby kontrolovali, jestli skutečně ti jednotlivci se zapojují. A v případě, že bude domněnka, že dotyční nebo dotyčná jsou pouze prostými členy bez jakékoliv další aktivity, tak se to bude řešit. Samozřejmě nemá to být odměna jenom za to, že je někdo členem, ale má tu práci nějakou vykonávat. Takže to budeme určitě potom s vámi dohromady chtít řešit v rámci nastavení pravidel v jednacích řádech a cílem je, aby opravdu ty orgány byly funkční, nikoli jenom pro formu. A chtěli jsme srovnat jakoby takovou rovnost mezi zastupiteli a členy výboru, právě protože si myslíme, že je potřeba podpořit ty jednotlivé členy v jejich práci,
a nerozlišovat, jestli je někdo zastupitel nebo člen výboru, protože výstup má být za tu komisi nebo za výbor, a ne za to, jestli jsem někdo členem zastupitelstva nebo ne. Takže to je jenom jako z důvodu. Nicméně, když jsem dělal nějakou orientační kalkulaci, tak skutečně jako náklady pro mzdové náklady jako pro město tím nevzrůstají výrazným způsobem. Je to, komisí a když se to propočte všech dohromady, včetně těch zastupitelských odměn, tak, tak to prostě ten nárůst tam není. Tu částku, to bylo... Je to nárůst asi o 100 000 ročně, no, ale... Takže to nejsou a v objemu 2 miliony nebo kolik. Z 2,6 na zhruba 2,7 milionů ročně. Fakt to není, není to... Včetně těch platů těch místostarostů. Včetně těch platů těch místostarostů. Já jsem se tam ušetří tak obrovským způsobem. To je to, co to je jednotky procent. No, počíte to na to bouchy. Takže tam najednou tam naskáče teda měsíčně, tak tady do nějakých 20, tak tam bude takhle 50 tisíc, tak bylo místo starosty a vyjde to o 100 tisíc jiná. Mě by zajímalo teda, na čem tam uvede ty peníze, na čem se tam pomíže, na těch komisích nebo na... No, jako zmenšily se ty částky za předsednictví, že jo, tam je... Tam a to přibylo ještě jeden výbor, to mě taky zajímalo. To bych teda vás, teďka asi tady nebudeme takhle vyvíjet úplně detailně, to bychom se nikam nedobrali, ale jestli byste nám tu testu vaší výpočetní tabulku, to potom následně mohli poskytnout. Tak jestli můžeme teda pokročit dál, já teda přečtu to usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s poskytnutím měsíčních odměn v souladu s nařízením vlády číslo 338/2019 sbírky neuvolněným zastupitelstvům města za výkon funkce v následující výši. Člen rady 7954 korun, předseda výboru 2000 korun, předseda komise 1500 korun, člen výboru 1000 korun, člen komise 500 korun, člen zastupitelstva 1989 korun. Neuvolněný první místostarosta 35 795 korun, neuvolněný druhý místostarosta 14 900 korun. V případě souběhu funkce neuvolněného člena zastupitelstva a jakékoliv jiné funkce se odměna za výkon zastupitele sčítá. Zastupitelstvo města souhlasí s poskytnutím odměny za výkon funkce ve výboru nebo komisi i nečlenům zastupitelstva, a to ve stejné výši, jako mají členové zastupitelstva. Odměna bude poskytována od 20.10.2022, případně od data ustanovení komisí rady města. Kdo je pro? 8. Proti? 6. Zdržel se? Já jenom k těm komisím, jo. Těch komisí vzniklo v minulé období velké množství, ale moc jako nefungovaly. A jako naším cílem je určitě, aby fungovaly, proto asi ty lidé, aby měli být i zaplaceni. A to, že jako moc nefungovaly, bylo vidět, že třeba některé komise měly 3 roky zápas zveřejný. Takže to, a myslím si, že si ho může každý jako ověřit celá jasně. Je to tam vidět, že opravdu byly léta, kdy tam se podle mě nic nedělo. Jo, tak to je jenom taková malá vědma. Dobrá, jo, já si myslím, že odměna tým členů, členovní komise, je to symbolika. Jo, myslím si, že ty lidi to nebudou dělat, ale já si přivydělám tím, že budu chodit někam do komise. To je myslím takový jako symbolický, ale tady máš teda 500 a to je takový poděkování, jako, že tam ví svůj čas, protože bez pochyby, když budu v komisi a budu jednou měsíčně, by se ta komise scházela na hodinu nebo na 2 hodiny přípravy, něco musím pracovat, tak to bez pochyby odpovídá nějakým mzdovým nákladům nějaký odborník, a to bez pochyby ne. Je to jenom taková poděkování. Symbolické poděkování, tak, aby jsem řekl. Takže si myslím, že zase jako na tomhle tom. No, jo, říkám, ale cílem je, aby ty komise fungovaly. No. Myslím, že to nebude no, přes tu 500. Tak, pokročíme k 5. bodu, kterým je volba určeného člena zastupitelstva pro pořizování územně plánovací dokumentace. To je funkce, která vyplývá ze stavebního zákona a doposud ji vykonával pan Jiří Bartoš jako určený zastupitel. Je to funkce, která pověřuje dotyčného k jednání s pořizovatelem územně plánovací dokumentace a s projektantem.
a má zprostředkovávat názor vedení města k další tvorbě územně plánovací dokumentace. V tuto chvíli jsme zhruba na půli cesty ve tvorbě nového územního plánu, proto jsem do dnešního jednání tento bod zařadila, protože ta funkce vlastně s uplynutím mandátu padá a je potřeba toho člověka zvolit nového, aby ten proces pokračoval, protože kdybychom to neměli dneska zvoleno, tak vlastně máme nějaké vákuum a čekáme do dalšího zastupitelstva, až bude někdo pověřen, aby případně s pořizovatelem nebo s paní projektantkou jednali. Takže to je ten důvod, proč jsem navrhla tento bod do dnešního jednání, abychom prostě nebyli v nějakém mezistavu. Já nebo druhý Petru Kaleško. Myslím, jestli máte nějaký protinávrh někde. Tak přečtu usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje Petru Peleškovou jako určeného člena zastupitelstva pro pořizování územně plánovací dokumentace Vrbčice nad Vltavou ve volebním období 2022-2026. Kdo je pro? 14. Proti? Zdržel se. Tím jsme se dostali nakonec, téměř nakonec dnešního programu jednání. Jsme v bodě různé, tak jestli někdo máte nějakou poznámku, sdělit zastupitelům. Tak, tak na to váš. Jestli máme zastupitelé, tak já moc děkuji za slovo. Já jsem se přihlásila ze dvou takových krátkých důvodů. Jednak jako členka zastupitelstva Středočeského kraje bych tady chtěla potvrdit, že i nadále nabízím městu a jeho lidem a subjektům spolupráci a pomoc ve věci, kterým bych toho byla schopná, takže to určitě, pokud něco takového najdete, tak se na mě obracejte a ráda se budu snažit těch věcech pomoct. Pak je druhá věc ta, že vždycky ustavující zastupitelstvo je významné, protože začíná nové čtyřleté období plnění nebo neplnění slibu a všeho, co to přináší sebou. A já jsem takový pamětník ve městě a i v zastupitelstvu a uvědomila jsem si, že vlastně letos už je to 32 let od roku 1990, co je samospráva ve městě. A dokonce to dopadlo tak hezky, že máme za sebou jako občané města dvě taková 16-letá období. To první 16-leté období, čili 4x4, bylo teda v režii ODS, kdy byl první ty dvě období pan František Rýza a starostou. Pak jsem další dvě období měla tu čest pracovat jako starostka já. Pak přišlo druhé 16-leté období, kdy byl v čele města pan Jiří Bartoš a několik místostarostů, z nich dva tady vidíme. A teď možná začíná nějaká 16, nebo nevím, jaké období další, to jsem jenom tak chtěla zmínit. A hlavně jsem chtěla všem členům zastupitelstva, kteří teď byli zvoleni, popřát hodně zdraví, hodně úspěchů, aby je práce v zastupitelstvu naplňovala, těšila a novému vedení města, aby se jim dařilo plnit volební sliby pro nás, pro občany. Takže hodně zdraví a hodně vás. Tak můžeme asi dnešní schůzi ukončit. Já vám děkuji. Ještě jednou děkuji za to, jakým způsobem jste k tomu přistoupili. A budu ráda, že to podobné budeme pokračovat i dále.